Systém světelné terapie Bioptron je jedinečný patentovaný klinicky testovaný lékařský přístroj pro provádění léčby světlem. Technologie světelné terapie je založena na speciální optické jednotce. Systém světelné terapie Bioptron vydává světlo, které se ve svém elektromagnetickém spektru podobá světlu slunečnímu, avšak neobsahuje UV záření. V rámci našeho bádání a průzkumu jsme prokázali, že světlo přístroje Bioptron aktivuje mikrocirkulaci během několika minut a výrazně zvyšuje protibakteriální, protivirovou a protinádorovou imunitu. 90% lidí trpí bolestmi zad. Nejčastější příčina bolestí ve spodní části zad je spojena s problémy s ploténkami, svalovými křečemi a s poruchou mikrocirkulace. Světelná terapie Bioptron zmírňuje bolest spodní části zad nebo ji odstraňuje. Svým příznivým účinkem na mikrocirkulaci obnovuje okysličování poškozených tkání a podporuje léčbu ploténky. Bioptron působí také na svalové křeče, zlepšuje pohyblivost bederní a krční páteře a zkracuje dobu trvání ranní stuhlosti. Terapii lze uplatňovat také v případech akutních závažnějších zranění, jako jsou zlomeniny kostí, luxace kloubů či přetržené svaly, a také jako následnou péči, například po operacích nebo imobilizaci. Světelná terapie Bioptron urychluje uzdravení a zkracuje dobu pro zotavení. Bioptron působí svými účinky proti revmatismu. Světelná terapie Bioptron pomáhá zmírňovat bolest u postižených pacientů trpících různými formami revmatismu, jako například osteoartritidou, autoimunitními onemocněními, mezi nimiž se nejčastěji vyskytuje revmatoidní artritida. Světelná terapie Bioptron může také představovat ideální metodu doplňkové léčby u nejrůznějších programů pro léčbu a kontrolu bolesti. Blahodárné účinky světla Bioptron tiší bolest a zlepšují kvalitu života pacientů. Bylo prokázáno, že při léčbě různých typů ran pomocí světelné terapie Bioptron dochází k regeneraci těchto ran mnohem rychleji a účinněji než u ran, které světlem lampy Bioptron ošetřovány nejsou. Lampa Bioptron blahodárně působí na poškozené tkáně a urychluje hojení ran, neboť zlepšuje oběh krve v kožních cévách a vlásečnicích. Zvyšuje tvorbu kolagenu a stimuluje množení buněk, jež mají pro proces hojení zásadní význam. U novorozenců jsme zaznamenali výborné výsledky v léčbě onemocnění kůže, flebitidy a proleženin. Světelná terapie Bioptron je účinná při různých druzích léčby nemocí vyskytujících se u dětí a novorozenců. Nedávný výzkum ruských vědců prokázal účinnost světelné terapie v komplexní léčbě neurologických poruch u novorozenců. Například perinatální encefalopatie, dermatitidy, akutní rýmy. Světelná terapie Bioptron je vysoce účinná při léčbě celé řady respiračních onemocnění. Od nechlazení a bolestí krku až po bronchitidu. V roce 2003 jsme na 18. kongresu Mezinárodní federace pro diabetes v Paříži představili výsledky studie, které potvrzují, že doba hojení neurotrofických ran trvala před aplikací terapie Bioptron 24 týdnů. Po aplikaci světla Bioptron se proces hojení zkrátil na 4 týdny. Na základě našich zkušeností můžeme doporučit aplikaci terapie Bioptron při léčbě neuroischemických ran diabetické nohy. Léčba popálenin prvního stupně, druhého stupně a částečně třetího stupně může výrazně zkrátit dobu nezbytnou pro úplnou regeneraci a celkové zahojení poškozené kůže a snížit riziko tvorby funkčně a esteticky nepřijatelných jizev. Světelná terapie Bioptron může zmírnit potřebu chirurgického zákroku v léčbě hlubokých popálenin kůže, zejména pak těch, které se nacházejí v místech s velmi vysokou pravděpodobností tvorby jizev, například na rukou, na hlavě a v oblasti krku. Každodenní aplikace terapie, kterou si jednotlivec pomocí přístroje provádí sám, minimalizuje známky stárnutí a u vybraných pacientů snižuje množství aknózních lézí. Světlo je bezpečné a významným způsobem zlepšuje stav pokožky. V průběhu našich dlouholetých zkušeností v radiologii a diagnostickém zobrazování jsme dosáhli mimořádných výsledků v oblasti zdravého vývoje kosterní a svalové soustavy u malých dětí. Je známo, že světlo má vliv na produkci vitamínu D, který je jedním z hlavních faktorů pro sílu a vývoj kostí.
Bylo prokázáno, že světelná terapie Bioptron dosahuje v této oblasti léčby vynikajících výsledků. Za jednu z příčin vzniku sezónní afektivní poruchy bývá považována porucha produkce melatoninu, spánkového hormonu. Melatonin funguje v našem mozku jako vypínač, jenž určuje dobu spánku a bdělosti. Produkce tohoto hormonu obvykle klesá ráno, jak se zvyšuje množství denního světla, a stoupá večer, kdy se začne stmívat. Nejlepší léčbou SAD je působení světla. Světelná terapie Bioptron zvyšuje hladiny světla, snižuje produkci melatoninu a tím zmírňuje potřebu spát během dne. Světlo lampy Bioptron posiluje obranný systém pokožky, neboť zeslabuje proces jejího předčasného stárnutí. Podporuje obnovu buněk, stimuluje mikrocirkulaci a tok živin a podporuje syntézu kolagenu a elastinu. Společnost Bioptron AG vznikla v roce 1988. Svou práci zasvětila výzkumu, vývoji a výrobě lékařských přístrojů systému světelné terapie Bioptron. V roce 1996 byla společnost začleněna do skupiny Zepter Group a to jí umožňuje využívat synergie a distribuovat výrobek do 50 zemí světa. Systém světelné terapie Bioptron byl vyvinut na základě spolupráce s výzkumnými odděleními univerzit, s klinikami a specialisty. Výrobky testujeme formou odborného a lékařského výzkumu i na základě vědeckých studií prováděných nezávislými institucemi. Společnost Bioptron AG zavedla a udržuje systém řízení jakosti podle normy ISO 9001. A mějte stále na paměti náš vzkaz. Bioptron je jedničkou v oboru světelné terapie.